Jaká já jsem babička? Podle mé vnučky šestileté Kristýnky jsem babička legrační. Podle jejího otce, mého synka Davida, jsem méně legrační. No, ona ta výchova opravdu někdy nebyla moc velká legrace. A když se nad sebou zamyslím, mám rezervy. Tak například k legendární babičce Boženě Němcové mám opravdu daleko. Třeba ještě někdy. Kdo ví?